Zhruba před 3 měsíci jsem začínala mít problémy s achilovkou, kdy mi byl diagnostikován počínající zánět a zhruba v té době jsem začínala užívat vodík a vzhledem k mé vysoké zátěži a tréninku dvoufázovému jsem pocitovala lepší výsledky v tom, že se mi zánět nezhoršoval a naopak to bylo konstantní a v některých případech ještě lepší. Já aplikuju 3x2 kapsle denně, tudíž před každým tréninkem a po druhé fázi tréninkové. A ty tréninky na 400 metrů jsou takové specifické a jsou hodně náročné, tudíž cítím víc energie a lépe zvládám ty náročné tréninky. A samozřejmě i po tréninku cítím rychlejší regeneraci a lépe zvládám druhou fázi. Když to řeknu úplně laicky, umřu až v posledním úseku a dříve to bývávalo třeba při posledních 3. Já aplikuji kapsle ráno a v poledne po jídle a odpoledne i hned po druhé tréninkové fázi. Je to moje první zkušenost s vodíkem a vzhledem k tomu, jaké mám výsledky a jak na sobě pocítím zlepšení, tak určitě ji budu užívat i nadále.